Epizoda 1. Hypnóza. Tajný jazyk nevědomí. Úvod. Představte si jeden lékařský případ, který na první pohled nedává vůbec žádný smysl. 42letá žena. Ředitelka projektového oddělení ve strojním průmyslu. Technicky a logicky zaměřená, zvyklá mít věci pod kontrolou. Celých 8 let trpí těžkou srdeční arytmií, projde 2 kardiologickými zákroky, takzvanými ablacemi, spolkne stovky pilulek, vystřídá řadu specialistů. Její srdce ale dál nekontrolovatelně vynechává rytmus. A pak, po těch 8 letech marného boje, ji někdo vyléčí sérií pouhých několika rozhovorů. Z rozhovorů, ze kterých si ona sama navíc nepamatuje téměř jediný detail. Z rozhovorů, kde probíhala hypnóza a hypnoterapie. Zní to jako šarlatánství, ale je to chladná, vědecky podložená realita. Dnes se podíváme na tajný jazyk našeho nevědomí. Na to, proč tělo začne produkovat fyzické symptomy ve chvíli, kdy naše analytická mysl zarytě mlčí. A taky vyvrátíme pár filmových mýtů o tom, co hypnóza vlastně je a co rozhodně není. Hypnóza nebo hypnoterapie? Začneme od základů. Většina lidí vnímá slova hypnóza a hypnoterapie jako synonyma. To je fundamentální chyba a pro pochopení celého procesu je ten rozdíl klíčový. Hypnóza je stav, změněný stav vědomí, ve kterém je mysl otevřenější a přístupnější. Hypnoterapie je pak terapeutická práce, která v tomto stavu probíhá. Přirovnejme to k chirurgii. Hypnóza je anestezie, hypnoterapie je operace. Samotná anestezie přece nikoho nevyléčí. Je to nástroj, který umožní chirurgovi dostat se přímo k problému. 2 styly hypnózy a proč na tom záleží. Většina z nás má představu o hypnóze formovanou televizí. Tmavá místnost, podivný pán s kyvadlem, hluboký hlas, který říká vaše víčka těžknou. To je takzvaný klasický direktivní styl. Do určité míry funguje, ale jen u lidí, kteří mají k tomuto teatrálnímu formátu nějak blízko a mají určitou míru přirozené sugestibility. Moderní přístup jde úplně jinak. Jmenuje se Eriksonovská hypnóza, pojmenovaná po Miltonu Eriksonovi a nevyužívá absolutně žádná divadla ani autoritativní příkazy. Pracuje s něčím, čemu se říká zdrojový trans. Stav, který každý z nás zažívá téměř denně, aniž by o tom věděl. Co se děje v mozku? Průvodce mozkovými vlnami. Abychom pochopili, o čem mluvíme, potřebujeme vědět, jak mozek vlastně funguje. Náš mozek produkuje elektrické vlny různých frekvencí. A podle toho, v jaké frekvenci zrovna pracuje, se nacházíme v úplně jiném stavu vědomí. Když jsme plně bdělí, soustředění, aktivně přemýšlíme nebo pijeme ranní kávu, mozek pracuje v takzvaných beta vlnách. To je rozsah přibližně 14 až 40 Hz. Jsme ostří, výkonní, analytičtí. Tohle je náš výchozí režim pro běžný den. Ale po obědě, když nás přepadne ta příjemná malátnost, nebo večer při relaxaci, nebo tehdy, když zíráme z okna a myšlenky se volně vznášejí, mozek zpomaluje do alfa vln, přibližně 7,5 až 14 Hz. To je první stupeň transu. Jsme uvolnění, přítomní, ale zároveň trochu mimo každodenní schon. Ještě hlouběji leží téta vlny, 4,5 až 7,5 Hz. Tady se odehrávají sny. Tady pracuje kreativita. Tady přicházejí nápady, které nás napadají ve sprše nebo těsně před usnutím. A toto je také hladina, kde hypnóza pracuje nejlépe. Vědomá kritická mysl si bere pauzu. Řízení přebírá nevědomí. A úplně nejhlubší stav, delta vlny, 0,5 až 5 Hz, je hluboký spánek bez snů. V tomto stavu se tělo regeneruje a opravuje. Je to tak hluboký trans, že se v terapii používá jen výjimečně, protože člověk přestane reagovat na podněty. Terapeuti říkají, že je klient out for the count. Eriksonovská hypnóza pracuje s přirozeným přechodem z beta do alfa a téta. Nedělá nic jiného, než že tuto schopnost mozku vyvolává záměrně a pak v tomto stavu pracuje terapeuticky.
Trans, který zažíváte každý den. Typickým příkladem přirozeného transu je takzvaná dálniční hypnóza. Jedete po trase, kterou znáte nazpaměť. Zaparkujete před domem a s hrůzou si uvědomíte, že z posledních 20 kilometrů si nepamatujete vůbec nic. Nevíte, jak jste projeli křižovatkami, nevnímáte červenou a přesto jste bezpečně dojeli. Nebo ten moment, kdy se čtenář tak hluboko ponoří do knihy, že přestane vnímat zvuky v místnosti. Nebo když se zahledíte z okna a na chvíli odletíte. To všechno jsou přirozené trancové stavy. Mozek přepnul z beta vln do alfa nebo téta. Vědomá kritická část mysli si vzala pauzu. A Eriksonovská hypnoterapie dělá přesně tohle, záměrně a cíleně. Největší mýtus – ztráta kontroly. Tady se musíme zastavit u nejrozšířenějšího a nejškodlivějšího mýtu spojeného s hypnózou. Že v transu ztratíte kontrolu. Že vás někdo může hypnotizovat proti vaší vůli. Že řeknete věci, které říct nechcete. Vůbec ne. Z principu fungování naší nervové soustavy jasně vyplývá, že každá hypnóza je ve své podstatě autohypnóza. Terapeut nemá žádnou zázračnou moc převzít kontrolu nad cizím mozkem. Funguje pouze jako navigátor, drží mapu a ukazuje směr. Ale dveře do nevědomí si otevírá jedině každý člověk sám. Klíčovou roli tady hraje takzvaný kritický faktor vědomé mysli, jakýsi vnitřní strážce. Pokud člověk cítí strach, nedůvěru nebo pocit ohrožení, mozek okamžitě aktivuje obranné mechanismy. Začne produkovat stresové hormony a kritický faktor ty dveře nekompromisně zabouchne. Bez dobrovolné spolupráce se proces zkrátka nespustí. Jsou všichni schopni se ponořit do hypnózy? Skoro ano. A to většinu lidí překvapí. Stanfordský výzkum hypnability ukazuje docela specifické rozložení. Zhruba 10 až 15% populace je přirozeně vysoce hypnabilních. Trans nastoupí rychle a hluboko. Na druhé straně spektra je malá skupina lidí, kteří reagují minimálně. Ale ta drtivá většina, někde mezi 70 a 80%, patří mezi středně responsivní. A co je hodně důležité, schopnost vstoupit do transu nezávisí vůbec na inteligenci nebo síle vůle. A pak je tu ještě jedna klíčová věc. Bez mého souhlasu mě nikdo nezhypnotizuje. Každá hypnóza je autohypnóza. Hloubka transu navíc není to nejdůležitější. Moderní výzkum ukazuje, že pro terapeutické výsledky záleží víc na ochotě a otevřenosti, než na hloubce transu samotného. A dobrá zpráva? Hypnabilita není pevně daná. Je to dovednost, která se trénuje. Čím víc s tím pracujete, tím snadněji do transu vstupujete. Jedna zajímavost na okraj. Výzkumy naznačují, že lidé, kteří se snadno ponoří do knihy, do filmu, do vlastních myšlenek, tedy mají přirozenou schopnost absorpce, bývají obvykle hypnabilnější. Pravděpodobně takové lidi znáte. Možná jste jedním z nich. Proč nestačí běžná terapie? Tady se dostáváme k jádru věci. Naše vědomá mysl funguje jako vynikající analytik. Umí si problém pojmenovat, racionálně omluvit, skvěle vysvětlit, proč se zrovna cítíme špatně. Ale nemá přímý přístup k autonomnímu nervovému systému. Nedokáže sama o sobě změnit ty nejhrubší emocionální reakce, které sídlí v nevědomí. Pokud v nás vznikne konflikt, potlačené trauma, dlouhodobě ignorovaná emoce, vědomá mysl to racionálně zamete pod koberec. Nevědomí ale nezapomíná. A protože nemá slova, jediným způsobem, jakým nás dokáže upozornit, je produkce symptomů. Každý symptom, ať je to bolest hlavy nebo chronická úzkost, funguje jako červená kontrolka na palubní desce. Záměr té kontrolky není zničit vám den. Snaží se zachránit motor před zadřením. Klasická racionální terapie někdy připomíná situaci, kdy si k té svítící kontrolce sedneme s manuálem a donekonečna analyzujeme, z jakého plastu je dioda vyrobená. Hypnoterapie auto zvedne na diagnostický zvedák, obejde svítící kontrolku a napojí se přímo na řídící software.
kde přepíše chybný kód, který ten falešný poplach způsobuje. Symptom není nepřítel. Za každým symptomem je dobrý záměr, i když nám znepříjemňuje život. Nevědomá mysl si ho nevymyslí ze zlomyslnosti. Vymyslí si ho proto, že potřebuje, aby si člověk něčeho všiml. Paleta těchto kontrolek je nesmírně široká. Ve vztahové oblasti to mohou být opakující se hádky o zdánlivě nesmyslné věci, nevěra, neschopnost opustit vztah, který evidentně nefunguje, nebo naopak útěk z každého vztahu ve chvíli, kdy se začne prohlubovat. V oblasti závislostí nutkavá potřeba alkoholu, scrollování, jídla nebo gamblerství. Věci, které dočasně tlumí něco, co jinak není snesitelné. Zdravotní symptomy mohou být chronické bolesti bez jasné organické příčiny, psychosomatické potíže, nespavost nebo vyčerpání, které odpočinek neodstraní. Behaviorálně to může být prokrastinace, sebesabotáž, záchvaty vzteku nebo naprostá neschopnost se ohradit. Všechny tyhle symptomy mají jedno společné. Nutí člověka se zastavit. A hypnoterapie nabízí způsob, jak se k původní zprávě dostat přímo, bez zdlouhavého analytického kroužení kolem ní. Komu hypnoterapie nepomůže? Hypnoterapie pomůže každému, kdo ji doopravdy chce zkusit. Kdo je procesu otevřený, i když se ho třeba bojí. Strach nevadí, odpor vadí. Pokud někdo přijde proto, že ho přivedla manželka a on si myslí, že je to blbost, výsledky budou slabé. Ne proto, že hypnóza nefunguje, ale proto, že dveře do svého nitra si otevírá vždy klient sám. Co se týče zdravotních kontraindikací, epilepsie vyžaduje souhlas ošetřujícího lékaře, protože změna mozkových vln může teoreticky ovlivnit záchvatovou pohotovost. Akutní psychózy a těžké poruchy osobnosti jsou kontraindikací. Tam člověk potřebuje nejdřív psychiatra. Totéž platí pro aktivní sebevražedné tendence nebo těžkou závislost s drogovou psychózou. Zvláštní kapitolou jsou traumata. Hypnoterapie s traumatem pracovat umí, ale musí se to dělat opatrně a postupně. Špatně vedená práce s traumatem může člověka retraumatizovat. A co hypnoterapie rozhodně není? Není náhrada za psychiatrii a není zázrak, který vyřeší cokoliv během jednoho sezení. Jak sezení reálně vypadá? Zkušený terapeut nikdy nezačne ostrým ponorem rovnou do hlubokého traumatu. To by bylo obrovské riziko. Jako první krok proto vždy přichází testovací trans. Velmi mělká, řízená relaxace, jejímž jediným cílem je, aby si klient na vlastní kůži ověřil, že může kdykoliv otevřít oči, že plně ovládá své tělo a že nemusí odpovídat na jedinou otázku, pokud sám nechce. Pak přijde samotná práce. Existuje několik technik. Ideomotorická hypnóza, kde klient odpovídá pouze nepatrnými pohyby prstů, což krásně obchází potřebu bolestivé trauma rovnou verbalizovat. Rapidní indukce, která dokáže pozornost zúžit během několika vteřin, a velmi často se vstupuje do tranzu prožitkového s otevřenýma očima. Ten navenek vůbec nevypadá jako trans a přesto jím je. Jak terapeut pozná, že je klient v tranzu? Sleduje ideomotorické signály, způsob dechu, kvalitu přítomnosti. Mozek v tetavonách se chová jinak. Dech se zpomaluje, tvář se uvolňuje, oční víčka mohou lehce třepotat. Na konci sezení přicházejí posthypnotické sugestce a velmi často také sugestce amnézie, záměrné vyvolání zapomnění. Tady se spousta lidí zarazí. Platím za terapii a pak nevím, co se tam dělo? Důvod je elegantní. Když je mozek v tranzu, je ve stavu vysoké neuroplasticity. Terapeut pomáhá vytvářet nová, zdravější nervová spojení. Tyhle nové struktury jsou ale zpočátku nesmírně křehké. Pokud klient vyšel z ordinace, pamatuje si každý detail a večer to začne vyprávět přátelům. Vědomá mysl vezme ten křehký emocionální prožitek a začne ho racionálně pitvat. Hledá tam logiku, kde žádná logika neplatí. A tím ten hojivý proces rozmělní a zničí. Amnézie je ochranný štít. Délka sezení je individuální.
Na hluboký a dlouhý trans potřebujeme zhruba 40 minut. Příběh z praxe. Srdce, které ztratilo rytmus. Vraťme se k té 42leté ředitelce, se kterou jsme začali. 8 let arytmie, 2 ablace, léky, specialisté. Nic nezabralo. A otázka, která celý proces otočila. Co nám chce tenhle symptom říct? Postupem času se v terapii vynořila celá mapa zátěže. Samovolné potraty, emočně vůbec nespracované, hluboké křivdy z dětství spojené se sestrou, zásadně nedořešený partnerský vztah z vysokoškolských let, vztah, který nikdy nebyl mentálně uzavřen. A nad tím vším toxický vztah s matkou, který navenek fungoval jen proto, že klientka neuměla nastavit zdravé hranice. To se přenášelo do současného vztahu s manželem a dětmi. Jak je možné, že tohle všechno způsobuje srdeční arytmii? Most mezi psychikou a fyziologií se jmenuje autonomní nervový systém. Konkrétně jde o nerovnováhu mezi sympatikem, který nás připravuje na boj nebo útěk, a parasympatikem, který zajišťuje sklidnění. Pokud má člověk v sobě takto masivní množství neuzavřených emocionálních konfliktů, mozek vyhodnocuje situaci jako neustálé ohrožení života. Sympatikus jede na plné obrátky. Do krevního oběhu se chronicky vyplavují kortizol a adrenalin. A tyto stresové hormony doslova bombardují elektrické převodní cesty k srdci. Její nevědomí křičelo hrůzou a srdce pod tou chemickou bouří ztratilo rytmus. 7 sezení a 1 telefonát. Arytmie vymizela. Přívod chronického stresu byl odpojen a srdce se samo vrátilo do továrního nastavení. Co si odnesete domů? Konečným cílem dobrého terapeuta je stát se pro klienta naprosto zbytečným. Terapeut klienta postupně učí vstupovat do transu sám. Nácvik autohypnózy. Dovednost, která pak funguje kdykoliv. Při panické atace, úzkosti, trémě, zvládání bolesti, při porodu, při komunikaci s rodiči, ve chvíli, kdy se otevře staré zranění. A jeden konkrétní experiment, který si můžete vyzkoušet ještě dnes večer. Příště, až budete ležet a nemůžete usnout, nezkoušejte myslet na něco příjemného. Místo toho pomalu, s otevřenýma očima, prozkoumejte místnost kolem sebe. Sledujte rohy, jak dopadají stíny. Vnímejte strukturu stropu. Pak oči zavřete a ten samý vizuální průzkum opakujte v představě. Mechanismus je čistě fyziologický. Zpracování detailních vizuálních informací vyžaduje obrovské množství mozkové kapacity. Analytická část mozku se tímto prostorovým úkolem rychle unaví. Mozek přirozeně sklouzne z beta vln do alfa a jste na hranici přirozeného transu, ze kterého je do spánku už jen krůček. Je to elegantní hack vlastního nervového systému a je zadarmo. Závěrečná myšlenka. Výzkumy ukazují, že lidé s vysokou schopností absorpce, ti, kteří se dokážou tak hluboko ponožit do knihy nebo práce, že reálně přestanou vnímat okolní svět, mají k léčivému transu nejblíže. A teď se podívejte na to, jak je nastaven náš dnešní svět. Svět neustálých notifikací, roztříštěné pozornosti, nekonečného scrollingu. Tato přirozená schopnost hluboké absorpce v populaci rapidně mizí. Čím více nástrojů ke komunikaci se světem máme na dosah ruky, tím více možná ztrácíme schopnost komunikovat s vlastním nevědomím. To je poměrně trefný paradox, vidíte?